žolíku točí gambrinus, já na hajzlu jsem chcel. Jeden místní štamgast na pivo nadával a slyšel jsem, jak říká, že se to nedá pít, že když dá ještě jedno, bude blít. Té noci pingloval kufr, ano, ten pingl, co střídá stáňu. Povídá: hochu, jak dlouho už chodíš na pivo? Víš, já už chlastal snad všechno, čemu se dá říkat pivo. A ty tu držkuješ na jedním kalným pivem. Já jsem vychlastal snad 1000 litrů a můžeš mi věřit, že ze mě tady mluví zkušenost, když ti řeknu: pivař ten tvrdý chleba má, musí znát Rebel, Bráník, Plzeň a Krušovice, Bernard, Měšťan, Platan a Popovice, Samson, Primus, Ježek a Bon, Hostan, Opat, Selský Korbel, Světlý Havran, Permon, Březňák to dobrý pivař zná, já vím, že pivař tvrdý chleba má. Jednou si pivo zvolil, tak zůstaň u něj stát. Chce to jen dobrý játra, občas na hajzl vstát, protože sednout za tuplák jen pořádnej chlap si smí, to ví i každej piják sváteční. Zazněl zde hlas kultury, která vyjadřuje myšlenky a city našeho lidu, pro něj pracuje a pro něj tvoří. Chtěl bych se z celého srdce přidat k tomuto mohutnému chóru a vyslovit své pevné přesvědčení, že dnes zde zazněl hlas naší kultury důstojně, kvalifikovaně a nekompromisně.